pan starosta řekl, že ty věci jsou záležitosti mojí, ale ona to tak pravda není. Ty věci jsou záležitosti nás všech, protože kdyby nebylo straňáku v stráně, tak jsem se tady nenarodil. Kdyby jste nebyli vy, nemá se co fotit, kdyby nebyl ten krásný tanec pod šable, tak nevznikl by tady festival, takže ona je to záležitost tak nějak všech nás. Já jsem rád, že se podařilo ten fashion rozšířit, teda postupně rozšiřovat, že vidíte, že k tomu přibyla filmoteka, že k tomu přibyly vlastně už ty takové věci, jako jsou vernisáže, výstav. Jednak je to dobré pro tento objekt nádherný, protože tento objekt je proto, jak stvořen, je to, dostalo se to do toho stádia, že je to opravdu zámeček a vymět tady galerii a příležitosti tady dělat kulturní pořady. Já myslím, že by bylo hřích to nedělat. Takže děkuju tady obci a všem těm, kteří mají tuto linii udělat z toho nádherné kulturní centrum. Ten fašák se podařilo rozšířit v tom smyslu, že se snaží představovat v rámci festivalu fašáku artefakty, knihy, které vznikají ve spojitosti s tímto děním ve stráni. A letos se podařilo teda takto připravit dvě věci. To první je tady tato publikace, která se jmenuje Festival masakostních tradic 25 fašanků. Je to teda knížka, nebo spíš biletín, který mapuje všech 24 ročníků, takže najdete tam spoustu fotografií toho, jak se začínalo, najdete tam určitě portréty sami sebe nebo svých blízkých. A co to má za další pěkný rozměr, je, že v tom je vloženo CD, DVD, které má celkem 2 hodiny 14 minut a jsou tam záznamy ze všech jednotlivých ročníků, takže pokud se vám to zdá drahé to není, je to teda biletin plus DVDčko. Je to pojaté ještě i tak, abyste tam našli i takové nějaké přiblížení jednotlivých ročníků. Já snad tady namátkou otevřu ročník 17, jak je to vlastně koncipováno. Jmenuje se ta kapitola Dobrý holubě se vracejí, protože je tady vyfocený Staňo Hlocák jako s holubem. Ten holub je teda Jana Vlahu. Já už si vlastně jdu. Takže kousek z tohoto biletonu přečtu. Fašankač každoročně začíná přijížděním rodáků. Místem jejich setkávání jsou samozřejmě hospody. A tam se řeší všemožné, například se vysvětlují filozofické pojmy či cizí slova. Chlapi, víte, co je to paradox? Jan už nevypil za celý život hrnek vody a včel má na Karchově hrob vedla pumpy. Vysvětlil názorně básnickou a řečničkou figuru, jejíž obsah zdánlivou nelogičností a nepravděpodobností obrací na sebe pozornost, jistý zeštělý rodák svým kamarádům upíva ve sklí. A chlapi, kteří by výklad ze slovníku cizích slov nepochopili, paradox pochopili, nebo jistý stranám se na otázku, co pro něho znamená fašank, do tisku vyjádřil. Fašanky lepší jak pohreb. No tak, takhle je to pojímané, vždycky jsme si nějak přiblížili to, co se v ten ročník stalo. Jsou tam svýjmenované ty jednotlivé sobory, které účinkovaly. Jinak najdete tady i recept na masopustní koblihy. No a vedle toho i spoustu strňáckých přísloví, které jsem dával ještě někdy do kombinace s Komenským, aby jsme si uvědomili, že jenom Komenský, ale i strňáci vyrábějí svoje řečení. Takže to je k této publikaci. Ta druhá věc, která vznikla taky v souvislosti se straním, je tato publikace, která se jmenuje Od věnečku Kobálence a ne co všechno by si znamenala svatba na Bohdeskobrodsku a Moravských Kopanicích. Tato kniha má přes 400 stran, má vložené taky dvě DVD. Jedno DVD je svatba z obcí Strání a Vlčnov, druhá z obcí Ujezdec a Těšov. A je to v podstatě největší kniha, která vznikla v českých poměrech o svatbě. Ty kapitoly, které tady jsou velmi rozsáhlé, myslím, tematicky, obsahově. Já vám přečtu například, co se v té knize můžete dočíst. Například,
výběr partnera, role rodičů, věno a obvinění, čas svadeb, co znamená, že když se svatby pořádali, věk ženichů a nevěst, společnost, jak působila na výběr partnerů, sousedská příbuzenská výpomoc, jak se obrazila ve svatbě, svatba ve společenské životě vesnice, protože svatba to nebyla jenom taková nějaká interní záležitost, to bylo velké divadlo. Pamatujete si určitě ještě ty starší velkolepé průvody o vesnici, ty písňové scény před zavřenýma vratama, kdy jedna strana zpívala teda písničky, druhá jim odpovídala, mnohokrát se v tom vyjádřila i chtěnost nebo nechtěnost nevěsty. Další takovou zajímavou kapitolou mravní normy ve vztahu k panenství, svatbě a manželství. Dětství a rozpívání, délka známosti, staré dívky, prespanky, jinak na neví, co jsou to prespanky, to jsou děvčata, které spaly, až se prespaly, tedy svobodné matky, a jakým způsobem se když si společnost s nimi vypořádávala, měly to ty děvčata velmi kruté. Odraz morálky v kroji a svadebních obřadech. Teď kroj, už když nosíme, tak si neuvědomí vlastně, že on odlišoval tehdy svobodnou, vdanou, mládence, ženatého, padlou dívku, která už musela mě dala například začepenou, a další významy to mělo. Pak je tady kapitola magie, věštění a pověry ve vztahu k lásce, svatbě a manželství, rostliny a čarování. Tady bych chtěl vzpomenout, že sbor Straňánský děvčata skvěle je táta. Trošku to souvisí s tím čarováním, protože netáty si kdysi dělali dvě děvčata za firtušek, aby si přičarovali, přivábili své jako mládenice, takže nevím, jestli to dělají i dnes kvůli tomu, jestli se kvůli tomu přejmenovali Vlasto. Pověry a magické praktiky ve svadebním obřadu. Černá magie, svadební funkcionáři, svadební koláče, svadební kroj. Tady najdete, když si potom zalistete v té knize v nejstarší podobě Straňanského kroje, dočtete se tam o všech jeho jednotlivých částech, samozřejmě kapitola svadební písně, svadební promluvy a vinše, svadba ve svém časovém obyčejném průběhu a další věci. Ta kniha je potom provázena i barevnou přílohou. Číst vám s ní nebudu, protože by to bylo strašně dlouhé, můžete si ty tam prolistovat. Já bych teďka dal už prostor cimbalové muzice a právě sboru Netáta, který určitě na téma svatba ve stráně nebo svadební písně ze stráně tady dneska promluví. A já vám děkuji za pozornost.